Čau lidi, zdravím vás u dalšího dílu našeho Minecraft dobrodružství. Minule jsme tady skončili u kopání Cooperů a já si jdu ještě natěžit tady ty Coopery zbylý. Iron si přepalím na Refined Iron. Tady si natěžím ten Iron. Tak, máme už i Iron. Nahoru. A tady je Cooper někde? Tady je Cooper. Tak, tady ještě je Iron. Taky vytěžím. Tak. Máme 5 Cooper, 10 Iron ore. Dobrý. Čekej, co je tohle? Iron ore, Cooper ore, Cooper ore. Cooper ore. Nechápu. Prostě mě. Rozhodně vystěhovali jsme se. Já si tady vypálím ten Cooper. Tady vytěžím uhlí. Tak. Mám tu 2 uhlí, z jednoho si udělám 4 torčky a půjdu se podívat sem. Tady jdeme tajnou chodbou, která nikam nevede. Takže tak. Tady je to takový temný. A tady něco je. Tady se asi netuším pokojíček. Ale proč tady trávím, můžu se vyrobit postel. Takže máme postel. Co Cooper ingot. Tady se mi to vypaluje. Tady si někam dám kytku. Tady je jenom 2. A teď si dám třeba takhle a takhle. Takže vyspím se rovnou. A co je tohle? Flexseed. Nevím, ale vím, že si jdu rozhodně vykraftit hou. A je tady někde poblíž voda? Jo, tady je voda. Takže sem si to zasadím. Aha. Je kráva hustý. Tak teď bydlím, tady, jo. Tady bydlím. A tenhle druhý díl už asi neukončím. Tady ještě dám dopalit ten Cooper ore. Počkej, tohle je Cooper. A tohle je taky Cooper, takže jaký... Jo, tenhle potřebuju, tenhle hnědej potřebuju. Tenhle potřebuju Cooper. Takže až se mi to vypálí, tak já to ukončím a dám to na YouTube. A čekáme, než se nám to vypálí. A zase můžeme něco udělat s tímhle. Jo, ale vypadá to docela hezky. Tyhle bloky. Tak to už se mi to vypálilo.
už se mi to vypalilo, takže já si udělám zatím kabely. Unistiel cable. Tak já se jdu hledat rabrníky. Respektive gumáky. Tohle rubber tree. Jsou takový stromy a na tom roste guma. A gumy je tady strašně hodně potřeba. No, tak tohle je pro dnešní díl asi všechno. Já teď zase budu hrát mimo záznam a uvidíme se u dalšího dílu.